třeba asi vyhrát na Spartě nebo udělat bod na Spartě, protože ten zápas, který jsme doma odehráli s Olomoucí, se nám hrubě nepovedl a dostat 4 góly doma je snad i umění, ale tak je nám líto, že odvolali trenéry, protože je to hlavně naše chyba. To, co jsme odvedli, nebyla dobrá práce a teď na zpátek se můžeme dostat zase akorát tvrdou prací a uděláme všechno pro to, aby jsme na Spartě uspěli. A tak určitě je to na nás starší, protože těžko můžeme chtít po malých hráčích, aby zvedli celé mužstvo a je nás v kabině dost těch starších, kteří mají spoustu zkušeností a měli by tady tu situaci zvládnout a doufám, že to ustojíme a dokonce podzimu zbývají 2 kola, tak doufám, že uděláme co největší počet bodů. Tak zatím jsme měli vlastně akorát pozápasové tréninky, kdy to nešlo moc vymyslet, ale tak teď máme 14 dní nebo 10 dní do ligového zápasu dalšího, takže určitě nás čeká tvrdá práce a i když je konec soutěže, tak určitě chceme se připravit co nejlíp. Tak určitě nás nečekali jaký soupeři. Ta situace tady byla podobná před 2 rokama, kdy jsme na tom byli ještě hůř a dokázali jsme to jaro zvládnout a jak jsem říkal, máme před sebou ještě 2 zápasy, je to 6 bodů, který hrajeme a který se pokusíme udělat, i když nás čekají opravdu nároční soupeři.